Super. No. Takže přátelé, máme tady krásného monstříčka. Od kostíku konečně se na mě dostalo a můžu si ho otestnout. Dneska teda sice už svítí sluníčko, ale od rána docela bylo mizerně. Sucho sice už nepršelo, ale kosa docela. Takže jedem. Máme naplněno. No, když se můžete podívat okolo, krásný. A máme naplněno na jednu atmosféru v obě. Takže to je tak akorát ideál, i tadyhle ta šotolinečka krásně to drží, takže jedem. Takže vidíte, že to opravdu krásně drží. Prostě paráda. Prostě parádní kolobrnda tohle. Doporučuju jen tak si za ní zařádit. Stojí to za to, je pěkný zážitek s tím. A to je stojánek tady, to je bomba. Skvěle. Jo, a dokonce ji unesu. Takže nějakých 16 kg nebo kolik píšou. Takže paráda. Tak. Super. Jsem rád, oproti kidsbajku bych řekl, že hlavně nášla delší, což je super. A nevím, zdá se mi, že je asi delší, ale zdá se mi, že se jezdí líp. Prostě. A to je jenom můj dojem. Tak jede taky dobře. Ten nášlap dělá hodně.